Zdravím, já jsem Superkrvaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Podíváme se tentokrát na mapu letiště a na poměrně velmi pozitivní matchmaking pro jednoho takového poletavého Američana s názvem M41 Walker Bulldog. Recenzi na tohoto špičkového skauta naleznete samozřejmě jako vždy v popisku tohoto videa, respektive pod odkazem, který naleznete v popisku tohoto videa. No a k Bulldogovi jako takovému netřeba moc toho říkat. To, co je důležité, tak vidíte, 10 nábojů mám, to znamená zásobník. Jiná možnost zkrátka pro tenhle stroj není. A tady vidíte docela takové zajímavé místečko, možná jako inspirace pro někoho. Odkud vlastně střílet tady tyhle ty nezbedníky, kteří tady vykukují spoza toho té skály a myslí si, že nejsou na spotování. Tady byla krásně ukázka toho, v čem je Bulldog silný. Samozřejmě jako hromada scoutů téměř nepotřebuje doměřovat, prostě přijdete, vystřelíte. A na to, že je to ještě zásobník, tak to je velmi slušná jaksi práce. 59-16, jestli ještě zacouvá, bude mít příležitost jednou za 150, pak za 171. Škoda, že ještě zajel. Mimochodem vidíte to skvělé kamo tohohle stroje, že v podstatě 59-16 mě vůbec nenasvítila. Samozřejmě, že je to proto, že mezi námi jsou dvě v podstatě křoví. Teď už 12-tunka mě vidí, protože ta ona vyjela vlastně už na pomezí toho křoví, ale nakonec to za to stálo, pomohl jsem si její zničení. No a vidíte, že nějaké dvě minutky z bitvy pryč a já mám najednou 918 damage. To není úplně zlé, přece jenom skauti jsou takový, že na začátku, respektive v první polovině bitky vůbec nejsou příliš užiteční, pokud tedy nesvítí, ale co do damage, tak opravdu toho moc nerozdají. No ale když máte zásobník jako právě na Bulldogovi, respektive jiný takovýhle není, tak to poškození prostě můžete dát. Ono jde o to, že vy si třeba na rozdíl od dalších scoutů můžete dovolit vždy dát dvě rány, protože i třeba taková 59-16, která střílí samozřejmě rychle, přece jenom je to lehká šestka, tak jedna rána, on mi dá jednu, já druhou a skončil. To prostě jinak ani dopadnout nemohlo, dost pravděpodobně bych ještě mohl vystřelit předtím, než by vystřelila v podstatě ta 59-16. Takže já bych mu nasolil vlastně tři střely, nebo třikrát bych vystřelil, a když to on jednou. No a přebíjení 33.01 s nějakou tou 100% posádkou bijou. Nabiják pochopitelně na Bulldoga nenavléknete, ale těch 33 vteřin, samozřejmě není to úplně jako málo, ale vzhledem k tomu, jak je ten tank rychlý a pohyblivý, což je jeho další extrémně kvalitní a dobrá vlastnost, protože opravdu létáte po té mapě jak zběsilí. Tak už mám nabito, pochopitelně se snažím T32 zmizet z radaru a zároveň se nenechat trefit Artinou a také vidím na mapě a teď už i osobně vedle sebe tedy, že T37 jde vyrušit T32. No a tak to je samozřejmě čas pro mne. No a když si tuhle tu těžkou osmičku vezmu do parádi dva skauti, ještě nám tam někdo s ním pomohl, asi Artina, tak je to samozřejmě paráda. No a mě zbylo 8 nábojů, takže podívejte se, co se dá udělat s tím zásobníkem. Type 64 je AFK, což je dobré, předtím jsem dal dvě rány do T32, třikrát do Type 64, M12 skončila a já ještě mám náboje, takže to je pak je paráda, kdyby teďka mě nesebralo sučko toho humla, ještě bych měl poškození. A teď si vemte, že já jsem za těch, já nevím, nějakých 13-14 vteřin rozdal poškození nějakých 1350 a to ještě právě ten huml, tam to bylo bez poškození, takže to bychom se pohybovali někde na hranici 1500 damage. To prostě nemůže konkurovat tomuhle stroji prostě nic.
nic z hlediska scoutů, co se týče damage. Ferdinand ten pochopitelně už je chudák, tam nic moc nedělá. Mám pocit, že teďka, jestli se Huml rozčuluje na mě, že jsem po něm střílel gold, no tak chlapec asi netuší, že u Bulldoga je APCR munice standard. Zkrátka Bulldog umí a když vám trošičku sedne ta bitka, tak opravdu můžete mít zajímavé výsledky. Tankista, hrdina, svítivé M-ko, nějaké ty stužky. Další stránka je ale o hodně zajímavější. 2829 poškození, 5 kg a 1451 základních expů. To myslím si, že není zlé na to, že jde o mapu letiště, kde nelze s tím scoutem zase až tak šílené kejkle dělat. No ale v porovnání s ostatními v týmu prakticky dvojnásobek toho, co druhá IS-6, to si myslím, že hodně vypovídá o tom stroji, o tom velmi dobrém stroji, kterým Bulldog bez pochyby je rozhodně na sedmém týru, hledá opravdu těžkou konkurenci. 1410 ještě k tomu nasvíceno, 21 výstřelů, přímých zásahů 20 a průstřelů 20, na to dělají spolehnutí, byť máte jenom nějakých 171 alfu, ale to vám může být úplně jedno, protože máte zásobník na 10 nábojů a když alespoň dvě třetiny z nich najdou svého adresáta, tak to bude skvělé. Dobrá, tak tohle to byl takový americký nezbeda na letišti a já věřím, že ještě pár replayů s Bulldogem uvidíte. Podívejte se určitě na mou recenzi Bulldoga. No a to by bylo asi tak všechno. Takže jak už dej, doufám, že se vám replay líbil, že pro vás byl třeba něčím zajímavý a inspirativní. Budu rád, když dáte videu like nebo budete video sdílet. Já jsem super kravaťák, mějte se.